Pek, ale pojď se mnou open roof. Jdu. Ježiš, jo, tak nejdu. Mám ho, kámo. Promiň. Mám patro pod tebou i patro pod tebou. Chápeš mě. Čau, vole, to bylo. Máš tu nějakou zbraň? Pojď sem. Počkej. Tipe běží. Slurp za tebou. Počkej, potřebuji zbraň, hlavně. Pupuju. Tady někdo pije. Vole, taky něco, nějakou kundovinu. Někdo tady jako kalí, jo, bez nás. Ha! Jo, někdo kalí, vole. Tak to ti jebe. Kde? U mě, přede mnou. Ty vole, to je tvoje? Fuj. To je moje. Když ne je moje, co není moje, bude moje. Týpek tady leží, půjde mu druhej. Jde. Ty píče, tohle bylo hodně. Akáčko! Jdem do hajzlu. Co znamená do hajzlu? Co za tebou? Nad náma je, kámo. O jednu? Nevím vůbec. V tom shopu. Píčo, to bylo hodně hustě. Fuj, kámo, já mu mám nadal zase s tou. To mě klipněte. Další. To bylo hodně masitý. Kámo, škoda tý nouskoupy. Co říkám na novou zbraň, ještě jsem s ní pořádně nehrál, kámo. Tu je týpek někde dole. Podle mě Big Ben někde okolo. Jo, mám ho. Je? Big Ben. Za. To na hlavu. 3, 2, 1. Mrtko. Jeden dostal. Bílý. Nice. Tyba, necháš mi nějaký heals, prosím tě, dík. Ale gamingu, čauky, sorry kluci, nestíhám trošku chat. Koho jsem nepozdravil, tak vám přeji krásný den. Užívejte AKčko. Ah. Dej mi naboje do ARK, prosím tě. Nemám nic. Naboje do ARK, mrtko. Kurva! Děkuju. Ahoj Natuško, ahoj gamingu, ahoj, dobrý den, čau. Čauky mňauky všichni. Kocourci. Dej mu lékárnu, nebudu mu dávat, nechce. Chceš lékárnu? Nechci ty tvoje lékárny, vole. To je jakože basic gun, ano je to. Já si to tady pro Big Shield a píchám tě. Basic gun je to. Bože. Já jsem věděl, že ho nechce, proto jsem mu hodně nabít, jo. To je úplně ztracený čas, víš, jakože 10 sekund tu budeš čupět kvůli 10 HP. Přesně. Já nevím proč, ale teď mám jako takovou tendenci chodit k tomu ostrovu, když tady tam, není, no. Že tam furt je něco, viď? Že se moveneš rychle, no. Haló? Co? Vidím týpka. Ha, pusťte mě! Dva tam jsou. Padou. Ty jsi po ostrovu, vole? Hm. To je úplně jebené. Díky samozřejmě. Co? Díky. Wow!
Hlava s nákem, víc? Ne, dvakrát dostal hit z kůl spíku, jo. Jeden knock. Tato gana je mrtka. Tato gana je boží. Nevím no, je taková divná no, divňoučka je. Ono kdyby se podle mě naučil s tím spray patternem nějakým způsobem, tak je dobrá, ale ten spray pattern je ale tak domadaný. Ale to bude těžký, to bude random hlavně. Bych je tu mě, bych je. Prostě Bloom, vole no. No nemá, ono to ani Bloom nemá, vole. No, ne, má to, jenom Bloom, vole. Jde teda tím? Jenom Bloom, takhle no. Promiň, dobrý, tak jsi dobrý no, jsi lepší jak já. To neposer. Tak teď nám řekni něco, co ještě nevíme, že jo. Ha, že si doberu ten medkit a čekám 10 sekund. Jdem další tu. Další padinu. Podle mě, když budeš mít dobrý aim, tak se to bude dát trošičku využít místo sniperka. No, já ten aim nemám. No, právě no. To je. Nějakou básničku Pikachu, jestli si ti chce skládat? Kde? Už jo. Je dole, je dole. Nahoru, kde pojde nahoru? Zajebávám se, u mě borci, máš ten bič. Borci, bacha. Přebím, nemám nic. Dal si heal. Ani nevidím, vole. To kde jsou ale mrtky? Tu jsou pode mnou, oba. Dobrý, mám je. Jeden je sítlej. Jeden noklej, druhý je sítlej. Tak není řízlej. Máš ho? Ne. Yellow. Nice, ty píčo. Kámo, já dostal takový sandwich dozad. Ten Bloom, kámo, kde tam byl to o trošičku menší Bloom, tak by to byl. Kámo, wow. Wow, taky jsem z toho trošku wow. Fuj, píčo. Co tady dělali ale, vole, zmrdi. Pusťte mě na ně. Čauko, Teo, čauko. What? To zkusím takto. Ty snipe shoty nepobírám. Kámo, taky ne. Máš to tak M-ku? Ne. Ty prdele miníček. Ty miníčka bych si můžu stafnout. Na střechy, u střechy. Kde u střechy? Tady vole, vidíš tu kurva střechu obrovskou? Budeš mě srát? Nech to. Budeš takhle srát? Nech to vej. Ty budeš takhle srát? Nech to. Mám do toho před... Hele, ptá se Pikachu, jaký má přidat to. Já si ještě vezmu bandy rychle. Jsem se nevšiml. Jakou má dneska udělat toho básničku? Tak mu dáme dvě slova. Pikachu, počkej. Dva jsou na večku. Dej typci a dva. Dva typci. Tak jdem. To je do básničky, jo. Dva typci. Dva typci, dva štípci. Mrtky! Oh my god. Dostal hlavu ghostpeaku. Wow, tak tohle je kurva. Další hit. Jeden knock. Jeden tam na sebe. Mrtví oba. GG. Sniper Mirek. Ty vole. Mám si to vyjebaný AKčko. Nějaké tam. Musíš zkoušet. Wow. Tipci na večku asi. Odkud máš ten backblink ze skinu jedno. Tam teďka byl novýho. To je ono, mám pocit, že to bylo na večku.
nikdo není, ne? Co no? Myslíš, že jo? Mám ti? Nevím, nevidím nikoho. Fuck that shit. No pojď sem, já tady mám launchpad, tak se připoj. Dojebal si to, oh shit. Beta test, jo. Omítu. Tak se připoj. Tak se připoj. Pečko. No pojď. Trhej, tam. Vole. Oh! VP? Zvedat tě nebudu, ale. Voda. Ne. Nevím, tohle gana. Nevím. To je aim. Kde? No tady vole ne. Hej, what? To je dog shit, nevím. Jde nahoře, není? Bílá. To by se nelíbila. Tam campfire? Pojď. Ty Mariko, ty máš 12 kilů, jo? Tam je čelovaný týpeček. Já už nevím ani jak vypadáš. Já nechci ukázat svůj face. Navíc mám vyplý teďka světlo, víš? Mám vyplý světlo, protože skrz tu hlavu. Nechci to zbytečně ještě jakoby tomu dávat bomby nějaký. Morbidný, myslíš, že přidají toho samuraja v pátek? Proč zrovna v pátek? Třeba už tady bude zítra, vole. Já se nekupovat nebudu. Hej. Jakýho samuraja? Hej, no. Wow, musíme tam jít, mám knock. Okay. Že? A nemám surky, vole, kurva. Co se mi stalo? Bolí mě hlava, kámo, docela dlouho. Nevidím, kámo, kde. Jo, oni jsou tam nahoře, ty jsi dal knock tam jo, nahoře. Jo, kurva, já tam mám knock. Máš tam knock? To je v kundě, kámo. Rozstřílej! To nedrží, nemůže. U mě tady Big Shield a Sturp, já tam jdu, jo? Jo, jak byl ten drop, Kámo, drží to tak na jedný věc, bych řekl. No, to asi ne, vole. Už je mě tupe. Už je mě druhej, jsou oba na mě. No dobrý, kámo. Jsi vypušovaný, vole, jak stříš na mě, jo? Knock jeden. Nevím, kámo, nevím, fakt ta gana je divná, vole. Přijdeme, caj. Zkusím chvíli a pak na to jebu. Čelko na mě, ale. Tady máš Big Shield, já si dám slurp. Jip si další, esko. Nejseš Big Shield, jo? Ne. A drobně nějaký surky. Blade my brother. Fuck! Hej, dokšit prostě, nevím, vole.
Pojď, píkni. Bojí, že otvírám drop? Aha. Odletěl zpátky k tomu noklímu, ať se to nezadal. Já nemám svůrky na nějaký jako větší pohoda, pohoda, toho asi jedno. Že se tady dodělal? Ne, až teď je mrtvý. Jsou tam nějaký svůrky navíc? Já beru všechno, mám litr a půl, ani ne. Že máš všechno, ty vole, ty zabiju. Ale ten jedno. Druhý týpek bude mít tamhle na tom kopečku toho glideru. Dobíchám. Nemám čas na týpka. Jsi takový stealer. Vidím týpka. Bčko. Mhm. Něco v té base? A jeden je tu nalevo. Jo, vidím. Ten nalevo 150. Oni kropejí na mé regulárně s AK-čkama, jo? OK. Kurva, já neměl trepu, jo? Jak je tohle možný, do prdele. Kolik jsem měl? Ahoj, kila si venku. Já myslím, že jsem nějakých 15. Já koukám na to, když jsi měl 12. 15? Ty jsi měl 15, já sedu. Já mám 18. Čau, Teo.